Zdravím vás lidi u dalšího videa po dlouhé době. Jenom takhle krátce k tomu úterku. Já budu vážně upřímný, kdo mě sleduje na Instagramu, určitě víte, proč video nevyšlo, ale pro ty z vás, kteří mě prostě ho nechcou sledovat, ale můžete nahodit ten follow, budu moc rád. Dále bych vám chtěl strašně moc poděkovat, protože za chvíli překonáme hranici 600 odběratelů, dámy a pánové, to není možné. Fakt. Každopádně děkuji vám moc, neskutečně si to vážím a děkuji moc za vaši veškerou podporu. Každopádně já to nebudu takhle dále obkecávat. Hlavní cíl dnešního videa je vám říct, jak jsem dopadl u maturit, zda jsem je úspěšně zvládl či nikoliv. Každopádně to se dozvíte teď v následujícím videu, takže podnesně se vzadte, dejte si něco dobrého k pití, případně něco k snědku. A začínáme, mé jméno je Frajer. Co se týče letošních maturit, ta podoba byla v celku v pohodě, já jsem teda podepsal souhlas, že se nemusím účastnit ústních zkoušek jak z anglického jazyka, tak i z českého jazyka, takže jsem skládal vlastně jenom didaktický test, praktickou část a ústní část, že jo, logicky tyhle ty tři. Takhle, já už mám učňák za sebou, jasné, já jsem si výuční list udělal, v tuto chvíli mám profesi instalatéra, takže jsem si udělal nastavbové podnikání dvouleté a jsem ukázal krásně, že? Myslím jakože jenom jednu dvoječku, ok? A musím říct, že jako na to, že jsme z těch dvou let byli ve škole asi jenom půl roku, tak se to zvládalo celku v pohodě. Nicméně k těm didaktickým testům. Nejdříve se dělala angličtina, poté čeština, pak byl den volna, pak se dělala praktická část účetnictví, týden volna a ve čtvrtek se dělali obě ústní části z ekonomiky a z účetnictví. Výsledky jsem se dozvěděl teprve asi dva dny zpátky, z těch didaktáků samozřejmě. Praktickou část jsme všichni udělali úplně pořád. Ústní část udělali taktéž všichni, sice jsme se u toho pořádně všichni zapotili, ale o tom ta maturita je. Je to přece jenom zkouška dospělosti, že ano. Zdravím tě, pokud máš rád platformu Twitch, pak určitě nezapomeň zamítat na kanál KTGres, který máte v popisku videa, a užít si tak skvělou zábavu jednak se zábavnou streamerkou, tak i super Fleshcraftem, zároveň s chatem a skvělými moderátory. Pokud seš ale však fanda spíše YouTube scény, pak nezapomeň taktéž v popisku videa navštívit její kanál, kde si můžeš užít všechny klipy ze streamů. Budu moc rád, když tuto osobu budete sledovat, protože je vážně úžasná a zaslouží si každého nového člena. Každopádně, my jdeme na video. Tu jsme také všichni udělali. Problém ale nastává u těch didaktických testů. Nejhorší didaktický test, který existuje, je český jazyk. To vám potvrdí každý. Já jsem teda s českým jazykem zrovna problém neměl, protože já celkově, ne že bych si měl chtěl vychvalovat, ale já jsem měl jedničku z češtiny a prostě jsem s češtinou fakt problém neměl, ale u těch didaktiáků jsem se zapotil, protože co tam byly za ty povinny, to fakt bylo až neskutečné. Ale didaktický test češtiny jsem zvládl sice na přesnou hranici 22 bodů, což jako, ale zvládl jsem to. Problém ale nastal u angličtiny, kterou jsem bohužel nezvládl a tady vlastně ta odpověď na tu otázku, zdali jsem zvládl tu maturitní zkoušku, takhle celkově jako maturitu. Bohužel nezvládl jsem ji na první pokus, předpokládám, že mi tak trochu vyjde až na ten druhý, kde budu vlastně opakovat jenom zkoušku z té angličtiny. Nicméně, jak jistě víte, já nejsem s angličtinou úplně nejlepší kamarád, ale vím, že to byla moje chyba, prostě nic jiná. Udělal jsem tam zásadní chybu, že jsem začal váhat. Jo, já jsem prostě zaškrtl si nějakou odpověď, kterou jsem tam slyšel v těch poslechách, jenomže pak jsem si řekl, ale počkej, ona a už tady v tomto zlomu, kdybych nechal to první rozhodnutí, tak jsem to mohl mít. Já jsem si pak doma spočítal body, co by se stalo, kdybych si nechal ty původní rozhodnutí a zjistil bych, že bych to měl sice jenom o nějaké dva nebo tři body, ale měl bych to. Jo, takže bohužel stalo se, nevyšel mi didaktiák z angličtiny, prostě nikdo není dokonalý a každou zkoušku přeci jenom na poprvé dát nemůžu, to už bych byl až moc velký frajer, že jo. Takže budu muset jít na opravnou zkoušku, nicméně je to jediná zkouška, na kterou se teďka aktuálně soustředuju, navíc angličtinu se chci naučit v průběhu svého života fakt dokonale, abych se dokázal dorozumět někde v cizině. Takže zase na druhou stranu je to taková poučka, že fakt ta angličtina k něčemu je, jo. Úplně to nezahazuju, fakt denně si dělám ty didaktiky, denně si dělám ty cvičení angličtiny, poslouchám hlavně angličtinu, aby mi to tak trošičku docvakalo. Nebyla těžká, neříkám, ta zkouška nebyla těžká, ale prostě já jsem to neudělal ze svojí vlastní blbosti, prostě jako bohužel, no. Tak jako ne, no. Prostě za chyby se platí. Jo, za chyby se platí, bohužel. Musí to tak. Každopádně, takhle jsem celkově s maturitní zkouškou spokojen, všechny zkoušky jsem zvládl. Těch zkoušek vlastně bylo, to bylo didaktik z toho, praktická, ústní. Jo, takže pět zkoušek celkem a čtyři jsem zvládl úplně v klidu, takže. Hele, většinu mám. A myslím si, že to je to hlavní. To, že si zopakuju tu jednu navíc, tak jako bohužel, no. Hele, nejsem ani první, ani poslední, jo. Jsou tam ti šťastlivci, ale jsou tam i takový, co prostě bohužel.
Já jsem teda teďka, co jsme si tak zjišťovali průběžně, tak jsme celkem 3, co to neudělali. Já jsem ten, co neudělal didakťák z angličtiny, pak je tam druhý, který neudělal didakťák z češtiny, co se obráceně, a pak je tam třetí, co jako jediný z naší třídy maturoval vlastně z matematiky a tam mu bohužel podle všeho asi také nevyšlo, no. Takže jsme 3, co budeme dělat opravné zkoušky, ale věřím, že to společně určitě zvládneme a že se ještě v létě můžeme pak radovat, že máme maturitní vysvědčení doma. Bohužel, čeho už se nedočkám, je to finální předání té maturitní složky, ale jak říkám, nemůžu mít všechno hned na poprvé, prostě to nejde. Takže to jenom takhle krátce k tomu. Nicméně takhle, jo, chtěl bych strašně moc poděkovat vám ostatním, kteří jste mi přáli, abych i dodělal tu zkoušku. Dostával jsem hodně pozitivní komentáře typu, ať to vyjde, hodně štěstí a podobně, nejen vy, ale i z rodiny, přátelé. Takže všem moc děkuju tady za toto, opravdu bezvinně si toho vážím, ale bohužel zazmatkoval jsem a to byla ta největší chyba, tu chybu už znova neudělám, takže jenom ať víte, jak to stresování vlastně dopadlo ve finále. Tohle by ale pro dnešní video bylo vše, já se s vámi v tuto chvíli loučím, mějte se a ve zdraví, čus.